Z Madridu jsme letěli společností Avianca do Medellínu v Kolumbii, kde máme přestup během chvilky, takže nás museli propašovat tajným vchodem. Nás s Markem a ještě jednoho člověka. A 21.45, teďka je 20.20, nám to letí do Quita. O půlnoci místního času, ze 14. na 15. února, jsme přiletěli do ekvádorského města Quito na letiště a čekáme na transport do hotelu. Po příletu o půlnoci na letiště jsme si objednali hotel, že jsme si řekli, že se natáhneme do rána. A v tomhle hotýlku, kousek od letiště, jsme přespali. Na střeše letiště mají přistáté UFO, takže nejsou. Dvěmi autobusy jsme z letiště přijeli na takzvaný Mitad del Mundo, neboli střed země. Do parku Mitad del Mundo jsme zaplatili vstupné $5 a je tady celkem 9 muzeí. Je to něco jako skanzen. Vlaková stanice. Součástí muzeí tady je muzeum piva. A máme tady dokonce česky mluvícího průvodce s výkladem. Trzna Rukuel, tohle bohužel není, tam je nějaká Avenaria. Ale mají tam SQL a Čeka, česká škola. Historické vozidlo. Opravdu jsme na rovníku. A teď tu na jich. Teď jdu na sever. Tak na sever. A teď jdu na jich. Jsme na latitudě 0000 v Ekvádoru. Z vrcholu z vyhlídky na rovníku. Já nevím, viděl, kde je sever a kde je jich. Rovníková čára prochází tímhle kostelíkem. Místní kvetoucí stromy. Uvnitř kostelíku. Maličký, ale hezký. Velitelský čas 10.49, třeba zbudí vesně. Jsme ve zvonici kostela. Hodně zajímavá modernistická budova hned vedle Mitad del Mundo. Jsme opravdu na 0000 na úplném rovníku. Taková trošku fouká vítr a Petr trošku hází, tak proto tam občas skočí 2 metry navíc. A je to takové škaredé místo, proto ten reálný je někde tam pod kopcem. Teda nereálný, ten fejkový. Ekvádoru, Quitu je teleferico, neboli kombinace slova lanovka a Quito. A jedeme do výšky skoro 4000 metrů, takže budeme mít převýšení 1500 metrů jenom tou lanovkou nahoru. Quito pod náma. V tačí perspektivy z lanovky. Jedeme sami, bo strašně smrdíme. Ještě smrdíme, jsme byli první den. To bude, na kousi. Teleferikem jsme vyjeli na horu Cruz Loma do výšky bez pár metrů 4000, ale pěšky půjdeme ještě výš, takže budeme nad 4000 metrů a stále teplo. Vyhlídka s Petřikem a s Markem. Houpačka ve 4000 metrech nad Quitem. Před námi ten vrchol je Ruku Pichincha. Je to jeden z možných dnešních cílů, kam možná, když se bude dařit, dojdem. První zastávka 4192 metrů. Stále stoupáme.
Zatím jsme se cíle nevzdali. Blízko Cueva del Oso. Tady je místo, odkud hodně lidí to vrací se zpátky, protože teďka teprve začíná ta tatranská turistika. Tak jsme to zvládli. Vylezli jsme na Rukopičiča. Už je zima, mlha a 4679 metrů. 4696 metrů. Scházíme zpátky směrem do Kita. A trošku nám přibylo mlhy. A už jsme skoro u lanovky a tady se pasou koníci. Úspěšně jsme došli zpátky k lanovce a pofrčíme zpátky do Kita. Sešli jsme dolů pěšky do města a teďka procházíme Kitem, historickými částmi. Jsme k takové nejzajímavější stavbě v centru Kita, Bazilika del Voto. U baziliky pod srdcem Ježíše stojí Jan Pavel. Což je pěší zóna, takový úplný střed města Kito. Lidi se tady promenujou, sedávají a my tady šmatláme. Compañía de Jesús. Kitu postavili úplně nové metro, které ještě voní novotou. Los aplausos, sí.